Tak jo, tak čau ty lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího nového pořadu, je to z privátního serveru, klasický survival a dneska budeme, no, už je zase koukám noc, ono, a naštěstí tady na tom serveru je obtížnost peaceful, takže nás to nebude nic obtěžovat a tenhle server, na ten vám IP adresu dávat nebudu, protože je to stejně privátní, a i kdyby se vám ji dal, tak vám to bude k ničemu, protože tu je whitelist. Takže i kdybyste měli adresu, tak vám to bude k ničemu, takže asi tak. Co bych ještě k tomuhle řekl, nevím. No. Pozvánku na tenhle server jsem dostal po natočení a zveřejnění prvního dílu Přehrady. Tam jeden uživatel na Facebooku napsal, jestli nechci hrát na jeho serveru, tak jsem mu řekl, že ano, že mu tady z toho klidně budu natáčet, protože tady to je server pro let's playery, odkaz na webové stránky dám do popisku videa, to jako jo, to tam bude, ale stejně vám to bude k ničemu, když si pošlete přihlášku, tak pokud nejste nějaký youtuber a netočíte přímo z Minecraftu, tak vám to asi neschválí tu přihlášku, no, ale může se stát výjimka, může udělat výjimku. No nic no. Ještě jednou bych chtěl poděkovat těm, kteří mi tu nabídku dali, aby jsem to tady natáčel, protože je to pro mě fakt čest. Takhle ze začátku, v podstatě jsem ještě začínající let's player, gameplayer, že poslední dobou to byly spíš gameplaye. Tak a prostě hnedka po druhém videu z Minecraftu dostal nabídku na server. A server, kde je jenom 28 lidí, co jsem se koukal na jejich stránky. Takže asi tak. No, to je pro mě fakt čest, ale škoda, zatím jsem tu sám, ale třeba sem někdo ještě přijde, no. Takže asi tak, no. Už to asi nebudu zbytečně okecávat, ještě něco jsem chtěl říct. No, ani nevím už. Přemýšlím teďka, jestli jsem chtěl ještě něco říct. No. A jsem to taky celá, už si nepamatuju, vím, že jsem chtěl ještě něco říct. Jo, už vím. No a z tohohle serveru ty videa, to bude ta klasický let's play, bude to komentovaný. Pokud mě zase nevyštvete, že pak mi tam přišel jeden haterský koment, který jsem ani nezveřejňoval, bylo to potom prvním hide and seek, ten první díl, který byl komentovaný taky, tak prostě mi tam přišel jako haterský koment. Bylo to haterství, to ani nebylo taková ta zdravá kritika, to prostě bylo: ty kokote, že se nestydíš, takhle kurvit to, no ty vole, to, no a prostě takhle, tak, ten koment jsem ani nezveřejňoval, protože ještě bych jsem dostal sankci od YouTube za zveřejňování prostých komentářů, proto mám všechny komentáře, které mě pošlete, tak já se je nejdřív přečtu a rozhodnu se, jestli je zveřejním nebo ne. Tenhle jsem tam nezveřejňoval, proto jste ho tam neviděli, no. A jinak se zveřejňuju každý jinak. Jestli to není vážně taková nějaká kritika. Nezdravá už. No, takže to jinak zveřejňuju každý komentář a asi tak, no. A jako mám kamaráda, který takhle, tady to ani neměl nastavený, to schvalování komentářů, který měl prostě, že všechny komentáře se okamžitě zobrazí, taky tam byl takový hater, myslím, že to byl ten samý, jméno říkat nebudu. Nechci se snížit na stejnou úroveň jako on, protože ani nevím, no. Prostě přišlo by mě to takový dětinský říkat, jak se jmenuje, no. Já si to jméno pamatuju, vím, kdo to je, vyhledal jsem si ho, když jsem se díval na jeho kanál, tak má jedno video a to má 10 zhlédnutí, no. A prostě teda já se nechci vychvalovat, ale prostě by mě on říkal, že prostě neumím točit a že prostě moje videa stojí za hovno. Když si myslím, že kdyby moje videa stály za hovno, tak nemám 4000, teďka už vlastně 5, co jsem začal natáčet, 5000 zklidnutí za měsíc a 8 odběratelů jsem dostal tento měsíc a ty odběratelé stále stoupají, třeba za minulý týden, což bylo nějak to bylo, dneska je 17. No, tak to bylo od 7. do 12. dubna, 13. jsem vlastně dostal
6 odběratelů, to vlastně stoupilo to číslo, že teďka jich tam mám 43, co jsem se díval, tak nějak ještě před nahrávání na YouTube, za což všem děkuju, cením si takový podpory, vždycky mi to zahřeje u srdce, když tam vidím to číslo, víš, to zatím není moc vysoký, ale stejně, nikdy by mě nenapadlo, že vůbec tolik odběratelů budu mít, když jsem začínal točit, bo začínal jsem točit někde před 4 lety, pamatuju to datum, vydání mýho prvního videa 31. května 2010, ne 12, 10, 2010. No, tak ten den jsem získal asi první 20 skrýtnutí a byl jsem hrozně šťastný z toho, fakt. No, teďka 51 nebo 2 tisíc skrýtnutí celkově, nejpopulárnější video se blíží k 10 tisícům, no. No, takže prostě, za to bych vám všem chtěl hrozně poděkovat. A jako, fakt si to ocením. Ono prostě, fakt vás to zahřeje u srdce a spraví vám to častokrát i náladu, protože, no, se tady trošku zakecávám, ale prostě, chtěl jsem říct, co mám na srdci, no. A ono pomalu, než to tady stihnu okecat, tak zase bude den, no. Ty mě zajímalo, co je tady to, Míša 12, Isnau a FK. Ne, to se pak budu se ještě když tak poptat adminu. No, nevím. Furt nikdo není. Já jsem si nevšiml, jestli se někdo přihlásil. Kurňa, proč to zase nefunguje? Já zmačkám jedničku. Tady tabulátor, no. No dobrý, no. Furt tu jsem sám, škoda. Rád bych sem, kdyby tady byl někdo. Bylo by to trošku lepší. No. Tak to je asi všechno, co jsem takhle chtěl říct, no. No prosím, ještě tak, když to bude kritika, tak nějakou zdravou, fakt. Že jinak ani vám ty komentáře nebudu schvalovat. Ha, výborně, jsem to tak řekl, zrovna svítá už, no, jsem to říkal. No, a je, už 7 minut pomalu kecám, no, a hraní utlum, no. To teďka nevím, jestli jsem říkal, jak to bude s těmihle videí. No, tak prostě, když jsem, jestli jsem to říkal, tak mě omluvte, jestli ne, tak vám to teďka řeknu, z tohohle serveru budu natáčet hodinový díly. Jo, říkal jsem to, že to bude klasický let's play. Tak nic, no. Prostě to budou hodinový díly, pokusím se o to, jestli bude čas, tak bude čas. Třeba si budu jim čas přetáčet, třeba tu druhou epizodu Hide and Seek a druhý díl, tu vlastně druhou přehradu, druhý díl gameplay budovy, tak to vlastně jsem si taky přetočil a přehrada vlastně vyšla včera a Hide and Seek v pondělí, jo, v pondělí. No, takže tak, tady to video nevím, kdy vyjde, jinak pro vaši informaci, dneska máme 17. dubna, čtvrtek, dneska pro lesáky začaly velikonoční prázdniny, myslím si, že pro většinu lidí začaly velikonoční prázdniny, že to většinou bývá, no, už tam zase svítí, ale teďka už nejsem AFK, no. Takže prostě začaly asi pro většinu lidí velikonoční prázdniny, no, doufám, že vás potom v pondělí nějak holky pořádně vyšvihají. Jo, mám to vždycky z dětství. No to nic, už to by jsem zase zakecával a šel by jsem někam jinam. No nic, no tak asi půjdeme už hrát, už by bylo na čase, zrovna nám svítá, to bude dobrý. To bude takový ten typický survival, když se spawnete ve světě a svítá. No už vysvítlo slunce, no. Tak, takže určitě to znáte, typický survival, první co potřebuji si natěžit dřevo. Aha, tuto ještě asi nejde, protože jsem na spawnu. Spawnu jsem si tady na té kostce, čili musím asi někam stranou, dobře. Pochopil jsem. Zkusíme ten na ten strom. No, výborně, ten už jde. Tak je to dobrý. Já mám tyhle ty nástroje, co vidíte, ty kameny. Tak s tím už jsem se tady spawnu, to už je takový dárek od adminu. Takže nemusím to složitě těžit rukou, hnedka mám kamennou sekírku. Což je taky určitě taková výpomoc. No. Takže vytěžíme tady ještě pár stromů a začnu si vyrábět. Pak si začnu asi schánět nějaký místo na bydlení. Co jsem se díval na serv, na těch jejich webových stránkách tohoto serveru, pardon. Dobrý. Na těch webových stránkách tohoto serveru jsou je i. Pardon, jo, jsem se říkat, ne, tak trošku krkám, no. No i tak prostě, ty už nevím, se to nechci říkat, tady je ta po třetí. Tak prostě na webových stránkách tohohle serveru jsou ty
jak se to jmenuje, ta mapa, jak tenhle svět vypadá, sít nevím, to tam nezveřejňujou, takže sít, no sít se mě taky neptejte, nevím ho. No, tam je prostě mapa a už jsem si tak nějak tam vybral, kde budu chtít bydlet, je to teda na, u tajgy, a ne zasněžený, je to u takové, který normální už, jak je od 1.7 dvojky, ta normální tajga, že už není jenom zasněžená, tak prostě tam budu chtít bydlet, mám tady na papíře napsaný souřadnice, můžu vám je klidně říct, x-ko je 796 a z-ko je minus 491. Takže asi tak, že víte, kam se potom asi budu chtít umístit a kde budu chtít asi přežívat. A výborně, Ruford Forest, ten si tam taky půl pak něco natěžit. Výborně, jablíčka. První taková, když tak obživa, kdyby tady přece jenom byla nějaká obtížnost. Takže ty si vezmu. Chtěl bych ještě nějaký stromek, dobrý. Ještě si vezmu tenhle ten stromek. Tamhle ten stromek a ještě si tady vytěžíme nějaký dřevo a asi se pak přesunu na ty souřadnice, jako já nevidím žádný, kdo to tady nějak moc prodlužovat. Aby za chvilku byla zase noc. Jako, když se zdálo, že za celou nocem tady nic neviděl, nic nenapadlo, tak asi nerad bych tady byl přes noc. Protože mi to takový divný. Jak jsem zvyklý z toho survivalu už, tak je to přijde takový divný hrát přes noc. Takhle první den. Nevím, no. Tak já fakt bych ještě jednou chtěl poděkovat těm lidem, kteří měli nabídku na tenhle server poslali, myslím, že to byl přímo ten admin, potom co jsem sdílal na Facebooku ten první díl gameplay budovy, ta přehrada od Meldona, to byla pěkná. Chci si někde taky poslali v kreativu nějakou přehradu, zaujalo mě to. No tak prostě bych mu chtěl tímto poděkovat za to, že mi takhle tu nabídku poslal, fakt si toho cením a pokusím se to splatit, jak nejlíp to půjde, čili že budu z tohohle serveru natáčet, pokud možno nejčastěji. Možná dneska natočím dva díly. Nevím, uvidím, jak bude čas. Jo, co to tady za sloup? Vlastně bych k tomu baráčku. Vyskočíme se tam jít podívat, jestli tam není nějaká rezidence. Ale myslím, že tady na tom serveru rezidence nejsou. Tím, jak je to pro málo lidí, jenom někde pro 20, 8, no dobrý, tady už nejde. Zkusíme se pát tady do toho baračku, jestli mě to nevyhodí. Doufám, že ne. Nerad bych poučil nějaký pravidlo, a tam bylo pravidlo akorát nic není, čo, ale pravidlo o tom, že se nesmí chodit, tam nebylo. Zajímavý. Takový břízový baráček. No. On se mi líbí takovýhle design. Je, mohl jít dovnitř. Ještě tak se omlouvám tomu, jestli se na to dívá ten uživatel, který ten baráček postavil, já jsem prostě jenom takový zvědavý, no. Nebudu mu tady nic ničit, nebudu tady nic dělat, jenom prostě jsem se chtěl podívat, jo. Takže já ti zase jdu, nechám ti to, jak to tady bylo a zase jdeme. Akorát myslím, že v pravi... Já se nechci chovat jak nějaký... patolízal, ale myslím, že v pravidle bylo, že nesmí být lítací stromy, ale ne, vypadá to, že tady to je takhle jeho pozemek, takže tam myslím, že to byla nějaká výjimka v pravidle, že na pozemku, pokud to není vyloženě ošklivý, že tam ty a vidět, tak ty stromy tam, že takhle lítat můžou. Ne, ale stejně, když jsem to zkusil vytěžit, tak mě podle mě nic nespadne. To bylo jako tam na tom spawnu, že mě ten strom nešel skácet. No nic, no. Máme 80 dřeva, 80, vlastně 90 už. Tak asi si vážně půjdu někam zabydlet, ještě možná si vytěžím tam nějaký to tmavý dřevo, že to se mi taky líbí. A... Nevím, ale tady jsou asi břízy, tady to je břízový, jo, to je dobrý. To je dobrý, to je dobrý. To si pak zajdu pro břízy. Až budu chtít. A budu jich mít třeba málo. Ty jo. No. To je asi všechno, co jsem takhle chtěl říct. Jo, tady to dřevo si vytěžit. Tak jo, třeba tady ten strom zkásíme. No to je jedno. Nic no. Jo, ještě k té kritice bych chtěl jenom říct, že prostě... Ten hater, co mi to takhle tam poslal ten komentář, který jsem ta fakt radši ani nezdílal, tak bych ještě řekl, že prostě kladej, co si od toho slibuje. Odizolikovat mě každý video.
jako, já nevím co, jako, jestli mu to nějak pomohlo, jestli dostal nějaký pocit zadosti učinění, fakt nevím, ale, a, Sekýrka rupla, to není dobrý. To musíme skácet tu šurkou. No, ale prostě jako, já fakt nevím, zadosti učinění. Uspokojil se nad tím, fakt nevím jako, ale budu zalikovat každý video, to si jako myslím, že... No prostě... No nic no. Jako mrzelo mě to, že se takhle zachoval jako... A podle mě kritika by měla být, že dobře, dal jsem ti dislike, ale do komentářů už tak napsal, proč jsem ti ten dislike dal. Nebo co bych vylepšil na tom videu. No, tak prostě... Takhle nějak, a ne prostě body zlajkovat každý video. Posledně komentář, kde je 20 prostých slov a jako prostě cítit se jako king. To prostě nepochopím. Hele ovce, tu si zabiju na postel. Jelikož ještě nemám nůžky, tak musíš umřít holka. Je mi to líto, ale je to tak. Na postel budu mít postel. Ha. První noc a budu mít postel. Dobře. A třeba ještě tady tu ovci. Au. A výborně, je tu nějaká obtížnost. Sbírají se mi hungerbary. Čili obtížnost tu máme. Dobrý, no. Tak jsem si možná... Tak, tady se tady nic nespawnilo. Žádný torčky tam nebyly. Akorát v tom baráčku, ale tak nic, jako. Já se dojím, aby jsem se dohýloval. Jo? Teďka jsem vlastně chtěl na ty souřadnice, ale určitě si s tím, že jdu na druhou stranu. Takže tu máme 796. To je tímto směrem a minus 491 to bylo asi tímhle, jo. Čili tímhle směrem se musíme vydat domů. Jo. Přeci tady natěží mi nějaký písek, pak když tak na sklo, nebo... Na sandstone, aby jsem si udělal nějaký design. Není kolik toho písku bude potřeba, určitě si ho vezmu, málo jak se znám. Protože jenom nehraju ten Minecraft poprvé, takže už nějaký zkušenosti mám a jak se znám, tak si toho vezmu málo. Já jsem takový troškař. No troškař, nevím, jestli jsem teďka právě neřekl ten pravý opak. Prostě si vždycky vezmu málo věcí, méně věcí než jich potřebuju, takhle. Kolik toho máme? No 38 to bude stačit. Achievement. Počkat, jsem zase odbočil. Maturité. No, dohýluj se, kurňa, proč se nechceš dohýlovat, ty dobrý? Ty to asi vážně má nějaká obtížnost. Co je to za divnou hůbu, proč levituje? Tu já se někdo odkopal, ale zůstal levitovat, kurňa. Všim, proč tam bylo to pravidlo nenechávat nic levitovat, fakt to není pěkný. Tak to si skopu tady to, semínka nějaký, abych měl. A dobrý, jo. Zombík. A? Koukám, že obtížnost možná byla vypnutá jenom na spawnu. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Jdeme pryč. Dobrý, takže jsme zjistili, že obtížnost přece jenom je. A máme problém, zapadá sluníčko. Že já se tady asi někde zakopu. A já nemám ani torčky. To je teďka jedno, potřebuji mě zakopat. Kurde, já jsem to tolik okecával a vlastně teďka nemám žádnou možnost. To slyším. Kurde, ty zvuky se mi nelíbí. Kolik máme šutru 10? Čili já si udělám první crafting table, přepálím si nějaký to dřevo a udělám si aspoň takhle torčky. Teďka se vlastně pamatuju, jak se to dělá. Dobrý, no. Tam se tady nic nenaspawnuje zatím. To zase dělám, kurňa, já zase nemám žádnou... Ne! Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Já se teďka nepamatuju, jak se to dělá takhle. Jo, už to jede. Ju. Ahoj. Dobrý, že teďka tady mám aspoň nějaký světlo takhle. Já se vyspím a... Harkou, dobře. Čiže já si udělám tyčky. Hop. Hop, hop.
Hop. Si mi toho víc nemám, takže hop. Trčky. Hop. Hop. Takže takhle něco vykopu, nějakou první místnost, a tady asi se budu zdržovat nějakých prvních pár dí... No dílu nechci říkat, že díly budou hodinový, takže se pak určitě někam přesunem, ale... Nějakou dobu se tady asi zdržovat budu. Tak doufám, že to může vykopat dobrý. Já se ještě udám postel. Třeba jedno dřevo. Proč já vlastně takhle dávám málo dřeva? Já bych si mohl zpracovat všechno dřevo, měl bych to hnedka. To je jedno. Hop, a bude den. Ne! Já musím zabít toho pavouka. To je dobrý, neprojde sem, takže to bude dobrý. Hop, pes. Kurňa, že chci zabít, dobrý. No dobrý, naspíme. Dobrý, jeden. Čiže já se půjdu asi nahoru. Jo, co to bylo, jo, XPčka z pavouka. Myslím si, že jsem dostal nějaký XPčka třeba za přežití první noci. No nic no. Kurňa, jaká jsem? Tu. No nic no, tak já se asi zruším tady to a půjdu dál. Točky si taky vezmu sebou. Teďka to bude dlouho trvat. Točky si vezmu sebou, aby se měla... Se budu muset někde pořádně zabydlet, aspoň trošku něco. Nějaký malý krcálek si třeba postavit, ale prostě budu muset. Čili já se tady takhle... Tady přes tu bažinu by to myslím už mělo být. Ta moje planina. Jsem se díval tak na tu mapu, jak by to tady už mělo být. Já potřebuji takhle, na druhou stranu, tudy. Nesprintovat, pomalu. Doufám, že tady nebude čarodějnice, kurňa. Nerad bych umřel. Možná hřička jsem si zničil postel, to by bylo nemilý. Možná by to byl takový ten typický začátek, že tady to už bych asi nenašel. Říkali, to je, jo, dobrý, ještě čas. Dojíme jabka zase. Třeba bych najít nějaký jiný zvířata. Já jsem nesel. Výborně, aspoň něco. Tak. A výborně, prase, zabijeme prase. Aspoň něco bude. Prasátko. Haló. Umřeš. Všel se to takhle trošku lagná, ale to je dobrý. Ještě si pohledu, jak se to generuje. Dobrý. Já jsem si to maso, dobře. 4 masa, už to je dobrý. Už aspoň něco máme, aspoň nějaký základ. Když syrový se mi to moc víc nechce. Takže jako škoda, skutečně. Jako mluvám se, že jsou takovýhle občas tichý pauzy, ale prostě ještě nejsem zvyklý moc mluvit, no. Prostě... Takže počkej, že jejka to bude takhle. Na IZ-ku pomalu budu. Brně, další maso. Aspoň něco, a potřeba aspoň takhle drtek. Jsem si potom pro ty huby už tak přijedu. Teďka potřebuji crafting table a udělat si loď. A třeba mě stačí zase nebude. Nebo bude? Ne, nebude. To mě nevystačí. Ukažte. A mě nevystačí, potřebuji ještě dvě. Ty, proč já si neopracuju všechno? Sakra, to vadí. To si mám sebou, to ještě budu potřebovat. Ty loď s tím vždycky válčím s lodí. Jeď. Takže potřebujeme na X-ko 796. Jo jasně, to je ten ostrov, to si pamatuju z mapy. No to už je ta planina, to mě říkajte, že tady to už je ta planina, to není možný. No teoreticky by to mohlo možný, ale... Ne, creepři, to snad ne. Brzdi, brzdi, brzdi. A je, už jde po mně, už jde. Co
Momentík. Dobrý, jsem zpátky, takže já musím si potřeba něco vyřídit a jak to teďka udělat tady s těma potvorama. Pavouk mě v noci nenapadne, to je dobrý, kajoť. Nahoru. Já jsem si zničil, ty jsem o ní přišel, dobrý. A jí tu někde? No, nebudu riskovat. Tady jsem potřeboval najít ještě tak nějakou kivku. A dobrá, creeper. To není dobrý, to není dobrý, to vůbec není dobrý. Ne, stůj. No, musím zabít se. Ještě, že aspoň ve vodě neudělá nějakou škodu. Jak nejsem žádný takto moc fighter, jo. Já se ještě tak radši vždycky vyhejbám, než aby jsem něco dělal takhle. Zároveň mě takhle nebaví ty první díly v tom survival. Ty první dny, že nemám v podstatě nic, nemůžu nic dělat a... Jú, Enderman. A spousta koní. Dobře. Oh, to není dobrý, druhý creeper. A to už udělá damage, ne? Sakra. A, dobrá. Loší cikánská chorovka, připět jednomu. Díky. A, kdo jsi zapálil? Tyjo, jak to, že mě zapálo, to není možný snad ani. A mohu říct, ale to s tím vlastně nic začínat ještě něco. Já výborně jsem na těch planinách, to je ta tajka. Ale je tu tam spousta monster. Op. Ne. Museli bouchnout. Kurňa, tady je monster. Já musím chvilku počkat, až všichni schořej. To snad není možný. Chcípni. Šla si všechno chcíp, co? Ale kurňa, to je creeperu, to snad není možný. To je creeperu jak kriplu. Nic, tak tady si asi postavíme nějaký první baráček, já si opracuju tohle dřevo, zkusíme se něco postavit, jak to udělám, základ bych udělal tady z toho, na baráky moc fantazii nemám, jo, takže, no, tenhle barák se vám asi líbit nebude, ale bude to takový ten můj na přežití první, tady budu potřebovat, kurňa, že se potřeba najíst, co najím ještě. Teďka uděláme nějaký prostor a to bude asi stačit, ne? To už je dost velký, to dřeva zase nemám. Čili základ bych asi udělal tady z toho. Z tohohle dřeva. Udělal takhle tu spodní hranu. Střechu bych udělal z toho tmavýho. Ne, šajze. Už nemám tu sekirku, tam je štve. Když bych si ji mohl vyrobit, ale no, možná to udělám. Ještě potřebuju, čili tvého, pak dodělám hlínu. A si potom tu hlínu dodělám, to nemusí být strach. Čili to bude základ takhle. Takže to všechno si potom dodělám, to si vám potom vykopu, teďka potřebuji jenom tady to takhle. Čili první dvě řady budou si takhle, taky si nějaký dřevo nechám potom. Jenom spotřebuju všechno, ale to bude jenom takový vážný základ. Čili to bude takhle, to si už nechám, to součím, ne, nesoučím, to vlastně není dřevo, to je písek. Tím vždycky má to takhle. To je hop. Takže si pak možná nechám na střechu. Čiže ještě břízu. Děláme si břízový barák. Ne, já jsem spát, to snad ne. Tak jo. Furt tu nikdo není. Tady to už vlastně můžu vypnout. To už myslím, že to poměrně creeper. To nebylo dobrý. Víš, tady nahoře by asi nebouchnulo. Nechci nic riskovat. Takhle to řeknu. A nevím, jestli už tady střechu.
A jo, tady už uděláme takhle střechu. A mentík. Tu už nahráváme půl hodiny. Půl hodiny a v podstatě jsme nic neudělali. No, dobrý. Já bych potřeboval do nějaký jeskyně, abychom si mohli natěžit aspoň nějaký železo, uhlí, abych nemusel furt pálit dřevo. Ne, já už si tu udělám ten crafting table a udělám si sekeru. Na tohle nemám už nervy. Bude takhle. Tu si rovnou můžu dát pec. Tu si dáme postel. Takhle. Čili to jsem to chtěl, jo, sekeru. Čili to bude. Ne pec, krafťák. Hop. Hop, hop, hop. Máme sekeru, dobrý. Je to dobrý, akorát jsme to stihli, zapadá tamhle slunce. Čili je to dobrý, to jsme stihli, to se mi líbí. Ne, já jsem vlastně možná měl jít nahoru. No co, teďka se vyspím, bude to dobrý. Že si zamodíme točky. Hop. Hop, všech potřeba možná jenom doprostřed, ale to už nechám. Tu si hodíme dřevo. Dveře ještě. Čili to bude. Ne, tady to si vezmu, toho je míň. Čili to dřív dodělám a mám místo. Hop. Pardon. Nějaký lak asi. Ne, prší. Spíme. Přestane doufám pršet. Doufám, že přestane pršet. Dobrý. No a tu chvíli se nám potom natěžil. Ne, já ještě musím hop. Hop, mě akorát takhle už za to dřevo dojde břízový. To ještě chci. Kolik ho mám ještě? To už je poslední, to snad ne. Můžu se již tak tamhle natěžit, doufám. Jo, tamhle jsou dobrý. Tam jsou břízy. Mám štěstí. Kurňa, já docela rád bych znal tenhle ten stít. Vypadá ten svět docela zajímavě. Jsem si ho docela rád i zahrál v singlu. A zároveň taky díky té mapě víme, kde je Mesa Biome. A... Tak jo, břízy došly. Čili. Tohle je to hezký. To bych vám potřeba nějaký koun, už nebaví pán dřevo. Ne, ty musíme sníst tady to. Ty musíme sníst tady toto a uvidíme. Tam si tady časem něco najdem. Pomalu. Šup, aspoň se dohýluji. Jo, to ne, na to nekoukat. To by nebylo dobrý. Rád bych umřel, když už jsem se vyspal, ale stejně. Všema na to mě vadí, já se bojím, kde se spavnu, že se na něj zrovna budu dívat. Přece jenom bez brnění, jenom s kamenejma nástrojema. Cože, když už jsem získal takovýho dřeva. Tak jak když mám teplé teďka Kitten Coot? To snad není možný. Jo, tamhle je. Krade zase. Už zase krade. Hop. Hop, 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 hop. Ne. Jsem věděl, že spadnu. Výborně, tu jsou i slípky, to se mi hodí. Ne, já slyším skeletona. Au. Tam je. Nech mě. Ty svině. Ale jak si troufá, kurňa. Tam jsou dokonce dva, to snad ne. No nic, máme nějaký dřevo, jak je to dobrý. Ty s tím šípem v hlavě, nic se mě bolí hlava. Už mám tak dobrý. No, ono mám v hlavě, ono ho mám v rameni, on to jde na stejno. Či tady to sloučíme, ať máme místo. Kam jezeš? Dolů. Jak já tak nemám rád koně.
normální, že tady musí být spousta. No i říkám, omlouvám se tady za ty občas tichý pauzy, ale prostě... ještě nejsem zvyklý moc natáčet a u toho zároveň kecat. Ty gameplay mě popravdě vyhovovaly víc. Tak jo, dobrý střížku máme. Ty vole, já ty koně nesnáším. Jak v Minecraftu, tak i v reálu. Nepůjde to třeba i takhle udělat. Hop, hop. Ne, to nepůjde. Třeba surový kurňa. Třeba bych ještě torčky, nebo aspoň zajít nějaká, nějaký jeský. Čili počkat, já se tady teďka tím natěžím tu hlínu, uděláme si takový design teďka. Takhle vezmeme tu hlínu, dáme ji sem. A už nějakou mám. Jak jsem se tam vlastně zabydloval dole. Ne, jedna hlína. A to tady časem potom dorovnám někdy. Tak potřebuji hlavně najít nějakou jeskyni. Jeskyni, kde si najdu nějaký železo. Jo. Ale bez torček možná není dobrý tam chodit. Třeba surový dřevo. Už doufám, žádný skeletoni nejsou nebo něco. Tu je něco? Ne, já myslím, že tady vidím šutr a jeskyni. Bohužel to byl jenom klam. Klam, musíme tam něco spálit. Teď tukrát spálíme všechno dřevo, co si tady natěžím. Slyš, a pak dotěžím, když budu chtít něco tmavýho dělat. Já teďka to vážně potřebuji aspoň na to uhlí. Ach jo, zase tam nedošáhnu ani. Chceš to, víte, on zůstane nahoře, ne? Aha. Dobrý. Čili tenhle skácíme. Tyjo. Tyjo, zase další tichá pauza, zase není možné, a fakt už na něco jich kecal. Máme nahráno nějak 37 minut a já už na něco jich kecal. Jo, ještě mi tam potom lidi psali, ať si koupí mikrofon, že by to bylo docela dobrý, jak jako, a jak se těch lidí chtěl zeptat, jako, přesto myslíte, že teďka nahrávám ten zvuk? Že když budu do repráku a čekám na nějakou zpětnou vazbu? Že repráky přinášejí zvuk ven, tak, že do nich řubu a čekám, jestli to vlastně pak ten zvuk vrátí zpátky? Jako, to jsem trošku nepochopil. Jako, přesto myslíte, že já ten zvuk nahrávám? Protože, jako, říkám, jo, možnost než přes mikrofon, ten zvuk neznám nahrávat, takže jako ono... Proč ten dřevo nemůžu vzít? No, chci, ale hodí se. Každý dřevo se teďka hodí. Připálíme si, upečeme si to maso, co mám u sebe, těch 8 prasat a bude to dobrý. To pak ještě časem osvítíme, to vše, ale na to ještě čas, kurně. Teď hlavně potřebuji popít, ať mám jídlo. Je teďka s ním tady ty zombíky. Dobrý, zombíci došli. Tak já bych fakt potřeboval nějakou tu kejvku. Čili rozdělíme to, hop. Hop, a peč se. Snad to nějak vyjde. Děláme si truhlu. Kam si hodíme tady ty zbytečnosti. Jako jsou třeba ty kytky.
nějaký dřevo, ať aspoň něco nám zůstane, když tak. Že bychom umřeli pak někde v kivce. Dřevo. Písek vypálíme potom. Kámen natěžíme, dřevo, dřevo, dřevo. Kytky, semínka, tak, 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 tak. Tady to zatím je taková bordel truhla. Jeden stack dřeva ještě. Potom přepálíme. Já fakt potřebuji nějakou tu kývku. Kde tu nic není, to je rovina. To fakt nic není. Mě neříkejte, tady fakt není ani jedna díra. Teďka tam vlastně byla díra, že jsem tam nešel kvůli tomu, že jsem neměl torčky. Dobrý, no. Já už tu díru nenajdu, to je skvělý, no. To je hodně dobrý. Dobrý, to je nějak, ale to je kou dokonce. To je dobrý. Jenom jeden, to si mě děláte prču, ne? No a co, aspoň něco. Železo! No co to vede domů? Dobrý, co je tu, máme kejvku? Jedna kejvka, dobrý. Aspoň něco. Ještě možná něco udělám tady to. Tam nedošáhnu ani. Jo, dobrý. No poprvé, to jsem nečekal ani. Morně tohle se peče. Bude zase noc, čili jdeme spát. Dobře, ještě není noc. Pak samozřejmě přepálíme písek, uděláme si tu okna. No, no to bude jakž takž dobrý. To doufám, že se mi to povede. Jak obraz, tak i zvuk, že se mi povedou tentokrát. Ty už nahráváme 3/4 hodiny. On to nebude zase tak těžký na to 3 hodinový díl. Když tam jsme asi 4 hodiny jenom kecali na začátku, že? Teoreticky máme nahráno na půl hodiny. Borně spíme, zároveň se třeba ani nic nespawnuje. Nesmí se nic spawnout. Doufám, že se nic nespawnulo. Dobrý, nic to není. Já bych teďka něco potřeba, já nevím, ale co jsem chtěl. Jo. Já si aspoň první torčky nějaký. Vezmem. A uděláme torčky z tohohle. Já už dřevo mám, co dělám. Čili potřebuju, to bude výborně stack zrovna. Čili potřebuju, je to 16. Jo, no 4 mám, čili potřebuju 4. Já jsem dobrý. Hop, výborně máme stack. Tohle uklidíme, první koul. Když to je to dřevěný uhlí. A aspoň něco. I to se hodí, i to se počítá. To já bych možná měl jíst bez kývky, bez jídla. Skočíme sem. Potřebuju železo, kurňa. Jindy nacházím tolik železa v singlu a teďka prostě nic. Já jsem půjdu potom ještě někdy. Teď rozsvítíme pořádně doma. A rozsvítíme to ještě taky tady v okolí, nějaký na baráčku. Co mi nic nespawnuje na střeše. Hop, čili to je torč, dobrý, dobrý, čili tu hodíme torč, tu hodíme torč. Tu torč, co jsem to sebral, jo, šutr, kde jsem ho sebral. Ne, šutr jsem sebral v jeskyni. Co jsem tadyka sebral? To jsem blázen, jsem něco slyšel, jak jsem sebral. Morně, dokonce mám nějaký dřevo zbyl, čili to uvidíme. Tohle přetvrčeme takhle. Jo, už vím, co jsem chtěl, motličku. Třeba ještě jeden šutr. A tyčky. Tyčky si uděláme. Hop. Hop. Jedna tyčka nám zůstala, to si vrátíme sem. B dokonce nám zůstaly. Tenhle stejka nemůžu počítat. Třeba bych vodu. Vodu, dobrý, to je voda. Potřeba železo na kyblík. Jakhle.
Já bych fakt potřeboval to železo, kurně. No nic, tak si aspoň uděláme nějaký základ, zatím se to jenom vykopem. Tak my si ještě pozbíráme nějaký ty semínka. Kolik jich máme? Teďka jedno a tam jich je v kolik? Truhle. Tu jich je pět. Čili to bude hot, zatím. Pošla železo, kurně. A bez krivky zatím jít nemůžu bez jídla. Tady to počkáme, se nám vypálí, že si uděláme nějaký točky a půjdeme do krivky. Pokud si aspoň najít nějaký to uhlí, aspoň uhlí bych měl. Měl aspoň na ty točky. Či to vezmeme takhle? Ne. Takhle uděláme to tady z toho zbytku ještě. Hop. Hop. Máme. A konec máme nějaký přebytek, to je dobrý. Dojíme se. Dobrý. Já jsem rád, že jsem tam našel aspoň ty prasata, aspoň něco. Jak proč bych tam umíral hlady. Hodně, dohýluj se. Teď se skopem dolů a uvidíme. Musíme brát to, co zatím máme. Našli jsme tohle, budeme tady. A výborně, železo, dobrý. Uhlí, dobrý. Se mi líbí. Už to začíná dobře, už to začíná dobře. Hodně další uhlí. A ty začátky jsou jako blbý, že musím vážně těžit každý uhlí, každý iron. Nic, dobrý. No. Dobrý, hop. To bylo, čili tady ta jeskyně je. Tahle část se může prohlásit za bezpečnou. Teďka ještě tady to. Ta druhou část. To je někde tady, jo, tady nahoru. Jaký jsem vlastně úrovni? 3? 50, jsem ještě vysoko. Myslím si, jak jsem tam sešel dolů, že jsem se dostal nějak dobře, ale dobrý. To svítí, ale to zaděláme. Už to jsou torčky. Ještě zkusíme dosvítit až do konce, nebo nějak aspoň takhle. To tady to je velký. Tady to bude navíc dílu. Tady to dneska nestihnu. Tady jsem myslím ještě něco viděl tudy. Musíme nejdřív tady to. Musíme postupovat trošku systematicky, když teďka dělám pravý opak. Borně, to se hodí tady toto. Tady to je ještě jdou dobře. Tady to já tím pro ten iron. Měl jsem si sebou vzal zase dřevo na torčky. Ale to je výstupen, dobrý. Vrátíme se pro iron, protože toho teďka fakt potřebujeme dost. Dobrý, jsme to prošli. To je iron. Dobrý, no. Samozřejmě bychom si u nás mohli postavit branch mining někde doma a chodit přímo do té úrovně 11, kde jsou diamanty, ale ještě ani nemám železo, tak nemůžu do pro diamanty. Už kamenným krumpáčem diamant nevytěžím. No. Asi tak, hop, dobrý. Či vrátíme se sem. Tu máme dvě možnosti. To je coal, čili ten poje všechen. Tyjo, to je to velký. A už jsem to zase ztratil určitě, už to zase najdu zpátky, ale počkám, byl vlastně východ, čili to najdu dobrý. Zase tichá pauza, to snad ne. Říkám, když to začátku bude těch tichých pauz hodně, protože fakt ještě nejsem zvyklý pořádně tomu kecat a tak,
Takže mě tak musíte pomluvit. A až mi tam zase kvůli tomu píše nějaký hejtry. Fakt nechci. Vlastně díky tomu hejterskému komentáři pak byly ty gameplay, ty videa, kde by, jste slyšeli vlastně jenom zvuk toho. Toho vlastně té hry. To byly vlastně ty Hide and Seek, ta druhá epizoda a přehrady, obě dvě. Čili gameplay budovy. No a dneska mi tam lidi začali psát, proč nemluvím, no. Tak tady máte odpověď, kvůli tomu hejtrovi. Jsem přestala chvilku mluvit a poměrně mi to docela i, abych se přiznal, vyhovovalo. Protože aspoň nebyly takový žádný tichý pauzy, bylo to celý tichý to video. No, prostě... Ju, výborně, venek. Teďka tady najdu 1000 výstupů ven, dobrý, no. A mě dobře, že předtím nemohu najít vstup do jeskyně ani jeden a teďka... Teď se podívám a zjistím, že to je všechno okolo mýho baráku. Tyjo, krumpáč mi na chvilku praskne, to není dobrý. A tohle s ním ještě vytěžíme. Tyjo, tady to je velký. To je velký! Tyjo, jsi velký jak cip tady toto. No co, tím líp, aspoň toho bude dost. Kolik máme železa, na krbích potřebuju 3, máme 17. Čili když to dobře půjde, tak si možná budu moct udělat i nějakou část zbrnění toho železa. A ne, uděláme si nejdřív železný krumpáč, určitě. Čili jsou další 3, čili to už máme 6 a zbude nám jich 11. To už máme... Počkejte, já se pám, kolik mám nahrádno. Už máme 52 minut, dobrý no. Ještě něco nahoře je. Jo, železo, dobrý. Nechám to železo, teďka budeme těžit každý, který najdu. Jež, tam jsem nějaký nechal, ale tam se vrátíme třeba v dalším díle. Možná se teďka natočím dva díly za sebou. A ten druhý díl ještě asi strávíme tady dole v jeskyni. Takže já nejsem takový ten moc stavitelský typ, na to vám říkám teďka rovnou už při prvním díle. Já nejsem stavitelský typ, ale bylo něco na zapad... To nebyl asi ten vstup, který jsem myslel předtím. No, teď jsem se zase vyrušil, říkám, nejsem takový ten stavitelský typ. Já prostě víc budu těžit, než něco stavět. Jo, prostě nějaký lak. A jedem. Mě zajímalo, jestli ty lagy jsou tady u mě. Na kolik mě jde CPUčko, počkejte. Na 70%, to není za stolik. Ale docela se to nelaguje, kolik máme FPSek. 60 fps, dobře, teďka to malinko kleslo, zase to stoupá. Čili to bychom měli takhle. Počkejte, já se nám přepálí to železo. To něco? Ne. Máme 60 koulů, to je dobrý. To je hodně dobrý. Takže, co si uděláme? Uděláme si kyblík. Dva kyblíky, aby jsme si tady někdo, tady jsme si tady jako udělali nekonečný zdroj, tady to ještě odkopu. Nasadíme si obilí. Budeme mít nějaký takový první druh obživy. Víc farmu, tu si určitě postavíme automatickou, ale to až budeme mít redstone. No to je myslím potřeba někde 300 redstoneů. 2, 3, aspoň krumpáč, ať si udělám. No. Vlastně nemáme tyčky. Hop, hop, hop. A je to tam. Teďka potřebuji dalších 6 na kyblíky. Ho! Ještě něco budu potřebovat železnýho krumpáč. Máme, sekýrka ještě něco vydrží. No, zatím vrátíme tamhle. Torčky bych si mohl zase přidělat. A osvětlit tak zatím barák, to se to bude vypalovat. Svítit si tu baráček náš. První, březový. Aspoň takhle nějak v okolí, já se tu nic nenaspavnuje přímo na baráku, že bych se nemohl ani vyspat a říkám, já jsem takový fighter, čili to by bylo blbý. To by bylo hodně blbý. A
Já se radši vždycky vyspím. Lítočky nějak zrašly, dobrý. Sedm, to je dobrý. Všech to bude. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. A dva mě zbyly, jak to? Víš, já jsem tam nedal asi jeden. Ne, dobrý, co to bylo? Měl jsem nějaký lag. To nějak se to laguje, a to bude na serveru tady toto. To nebude tady u mě. Hop, čo to bude jinak? Já to jako typický, hop. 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 Nabereme si. Jedna, dvě. A jdeme ho kopat, čili to bude. Proč nehraje žádná muzika? Máme. Tu se to hydratuje, čili to je dobrý. Čili kolik máme semínek, já jsem si zase nevzal. Kde jsou tu? A vodu si můžeme uklidit. Jednu vodu si budu brát vždycky do jeskyně, to je jistý, nebo si budu... Nebo si budu brát obě dvě, nevím. Dobrý, čili semínka došly, čili tady si vykopu. A hodíme si je sem a co u sebe. Kova, rostete. Tu zničíme a hodíme ji třeba sem. Jo, pátý level už. Je to možný. Těžíme si nějaký dřevo ještě. Že dřeva teďka fakt budeme potřeba hodně ze začátku. Tyjo, ty to ještě nespadalo. Je dlouho. A to možná nebylo jenom načetlý chunk, čili to bylo jakoby, že by se to pauzlo. Hop. Já co jsem se díval na mapu, tak tady ta tajga je velká. A zároveň to je mega tajga, ale to je na druhé straně. To je sněhen ke spawnu a ještě asi 100 kostek za spawn, čili... A v mega tajze vznikají potom hezký panoramata při západu slunce, to je pak hezký. Čili tam se pak někdy možná taky tady jdeme podívat, ale... No, to bude chvilku trvat, to bude ještě hodně chvilku trvat. Takže to ještě musíme... Nejdřív se musím zabydlet tady, prozkoumat si to tady. V okolí. Než budu jíst ještě někam jinam. Nejdřív si, jak se říká, nejdřív si musím zamíst tady před vlastním prahem. Čili to bude nějak tak, pardon. Co? Co ty zase chceš? Pardon lidi, já si musím dát na chvilku pauzu, čili dáme na mikrofonu pauzu. Tak jo lidi, jsem zpátky, podívám se, jestli to ještě všechno nahrává, čili jo. Dobrý, nahrává, zvuk se mi taky nahrává, takže to je dobrý. Mluvám se, jenom jsem tady musel něco doma vyřešit, ale už je to dobrý, no, takže tak. Doufám, že tam ta pauza nějak nebude znát, jako, že se tam nepauzovat, že... Jako zvuk jsem pauznul, to vím, takže ještě budete mít někde 20 vteřin ticha úplnýho. Jestli jsem správně pauznul nahrávání, to nevím. S tím programem s Fraps ještě neumím pořádně. Takže tak. To je odpověď na další vaši otázku, přes co nahrávám Minecraft. Nahrávám ho přes Fraps. A zvuk nahrávám přes Audacity. Ale to potom možná, jestli bude informačka o komentářích, kterou plánuju, no spíš má to bude informačka o soukromých zprávách, protože po vlogu mě přišlo asi 60 zpráv, myslím po druhém vlogu, kde jsme byli s Ondrou, procházka po Trutnově, mě přišlo asi 60 zpráv, takže, ale s Ondrou jsme se dohodli, no, dohodli, on to není náš nápad, jo, on nám to poslal, dobrý. On nám to poslal jeden uživatel, na YouTube nám poslal soukromou zprávu, jestli nechceme natočit
takovou informačku, kde bychom přečetli zprávy nebo komentáře, které nám přišly po nějakým videu. Poslal mě odkaz, udělali to nějaký už. Ti nějaká blogerská, no, nevím, jak to teďka říct, dvojka, nějaká blogerská dvojka, ti jsou teda z Ameriky, z Washingtonu a udělali tam prostě to, že tam na kameru přečetli různý komentáře a soukromí zprávy, které měli napsaný nebo vytisknutý na nějakým papíře. Takže tam prostě přečetli a zodpověděli to na kameru, takže vlastně, že tak. No a my jsme se s Ondrou dohodli, on nám ten uživatel vlastně poslal zprávu, jestli chceme udělat něco podobného. Jsme jakoby řekli, že jsme se dohodli, že jo, že to uděláme, takže teďka někdy v nejbližší době se na to můžete těšit. Že uděláme taky něco takhle podobného, že prostě někam zajdeme do nějaký hospůdky nebo restaurace a kam to zase jdu. A prostě tam takhle něco takhle stočíme. Mám to napsané v bloku, no a uděláme to tady někdy v nejbližší době, ale si to asi chvilku bude trvat, protože Ondra je teďka nemocný, takže. Nejdřív jsem byl nemocný, já jsem byl teďka 14 dní na antibiotikách, no, teďka je zase nemocný Ondra. No, to vlastně slyšel, jak jsem tam vlastně kašel v tom prvním hide and seek, v tom prvním díle, tak to vlastně bylo z tohohle důvodu, že už na mě něco lezlo, no. A druhý den jsem vyfasoval od doktorky antibiotika, takže asi tak, no. Já koukám, že už máme přes hodinu nahráno, je to možný? No je to asi možný. A proč zase běží dřív nahrávání, čekajte. No jistě. Nahráno mám 1 hodinu, minutu a 50 vteřin a zvuk mám nahráno 1 minutu a 49 teprve. Čili to asi bude posunutý, sakra. To snad není možný. Bude určitě ta pauza. Je to úplně jasný. No je to asi bude blbý, jo. To snad není možný, já jednou nebudu mít něco v pořádku. Fakt. No nic no. Tak já se asi... Počkejte, asi ještě udělám brnění, rozloučím se s váma v brnění. Hop, vidíme, nakolik mě to vyjde. Čili, jednu helmu. Hop. Jednu čestku, to si moc nepamatuju, jak se dělá. Hop, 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 hop. Borně, čestka. A už nám to nevíde. Čili hop. No, aspoň něco máme, aspoň něco. Já se s váma takhle rozloučím. Aha, dobrý. Počkejte, či já se pět. Ale než začnu zase vylézat monstra. Jsem tady radši měl takhle, že jsem to měl celkově baráček a západ slunce, ale to už nestihnu. Dobrý, stihnu. Čili já si udělám ještě fotku, počkejte, teď to možná bude potichu, jsem se trošku zdál od mikrofonu, čili já si udělám fotku, tak a tohle zároveň bude miniatura tohohle videa, ten hlavní obrázek, čili lidi, já vám děkuju za shlídnutí, loučím se s váma a zase někdy se uvidíme, no zase někdy, já možná teďka natočím dva díly za sebou, čili asi tak, no. Čili já se s vámi loučím, děkuju vám za shlídnutí a už tak mi zase napište, jestli bude, co jste již tak změnili, co byste chtěli, abych pokračoval, jak bych pokračoval a já se s vámi loučím. Zatím ahoj. Takže vypnu nahrávání. Čili to bude.